oslí kůži. Byl jednou jeden král, měl hodnou ženu a spanilou dceru. Ale na spokojené a šťastné domácnosti si nezakládal tak, jako si zakládal na velkých stájích. Měl rád jen koně a nikdo na světě se nemohl chlubit lepšími. Na nejpřednějším místě ve stájích nestál však nějaký nádherný kůň, ale starý osel. Osel si takové vážnosti opravdu zasloužil. Měl od přírody zvláštní dar. Každé ráno pod ním našli ve slámě hromádku krásných dukátů. Ale není štěstíčka, aby v něm nebyla slzička. Královna se těžce roznemohla a umřela. Princezně nastaly zlé časy. Ztratila hodnou matku, jediné svoje zastání. Starý, ošklivý kníže ze sousedství se už léta o princeznu ucházel a král mu ji po manželčině smrti zasnoubil. Nešlo mu o štěstí jediné dcery, ale o pár krásných vraníků. Kníže mu je nechtěl za nic na světě prodat, ale sliboval mu je darem, když mu dá dceru za ženu. Zarmoucená princezna si šla stěžovat do lesa k motřičce Víle. Víla měla princeznu velice ráda. Vím dobře, co tě ke mně přivádí, pravila jí, a ráda ti poradím. Řekni otci, že se za knížete vdáš, ale že ti musí dát ušít šaty takové barvy, jakou má blankitné nebe. Kdyby byl tvůj otec ještě 100x mocnější, na tohle jeho moc nestačí. Princezna k motřičce Víle poděkovala a vrátila se domů veselější. Otec se jí večer ptal, zdali už se s vdavkami smířila. Vdám se za knížete, řekla princezna. Ale dřív od tebe musím dostat šaty takové barvy, jakou má blankitné nebe. Král ihned svolal nejslavnější kryčovské mistry a rozkázal jim, aby takové šaty ušili, nechtějí-li být o hlavu kratší. Kryči dostali strach. Ale ze strachu nic dobrého nesvedeš. Že však to byli mistři dovední a práce je těšila, na druhý den ráno vyžádané šaty přinesli. Obloha, opásaná zlatými obláčky, neskví se krásnějším blankitem, než jakým se skvěly ty nádherné šaty. Rozložili je před princeznou. Princezna zbledla a málem omdlela. Zde jsou šaty, jaké si spřála, řekl král. Rozhodni se tedy, kdy chceš mít svatbu. Princezna prosila, aby jí dal ještě jeden den na rozmyšlenou. Král svolil a princezna spěchala k Víle k motřičce. Kmotřička se divila, že princezna ty zázračné šaty dostala. Král není tak mocný, jako jsou vaši krejčí dovední, pravila. Přej si nyní šaty barvy měsíčné. To nedokážou za nic. Princezna poděkovala a vrátila se domů. Když řekla otci, co si přeje, král se zamračil, ale přece dal zavolat nejlepší krejčovské mistry a poručil jim, aby do rána ušili pro princeznu šaty měsíčné barvy. I tohle krejči dokázali. Měsíc stoupající ze stříbřitých mlh neskví se tak, jako se skvěly nové šaty pro princeznu. Když je před ní rozložili, i přes ten velký žal z nich měla radost. Za knížete jí však nestáli. I prosila krále, aby jí dal na rozmyšlenou ještě jeden den. Král nerad svolil a princezna znovu spěchla na radu ke kmotřičce Víle. Nevěš hlavu, pravila Víla. Po třetí jistě na krále vyzrajeme. Požádej ho o šaty barvy slunečné. Takové nikdo neušije. Ale lidé dovedou všechno. Král nelitoval ničeho a věnoval na šaty tisíce démantů a rubínů a mistři krejčí se opět vyznamenali. Druhý den přinesli tak nádherné šaty, že každý, kdo na ně pohlédl, musel přivřít oči, aby neoslepl. Slunce vykoupané v raní rose se ještě nikdy tak nezaskvělo, jako se skvěly ty šaty. Princezna k smrti zkroušená se vymluvila, že jí od té záře rozbolely oči a odešla do své komnaty.
Nenadála se, že už jí tam čeká kmotřička Víla. Nezoufej, pravila kmotřička. A bylo vidět, jak jí mrzí, že na ní král a dovední krejčí vyzráli. Jdi k otci a požádej ho, aby ti dal kůži z toho osla, co nosí dukáty. Pochybuji, že kvůli vraníkům starého knížete obětuje tak vzácné zvíře. Princezně svítlo trochu naděje a hned běžela za králem. Vdám se za knížete hned zítra, řekla, ale musíš mi dát kůži ze zázračného osla. Král se zamračil. Neřekl ani slovo a odešel. Princezna si oddychla, myslela, že má vyhráno. Ale za chvíli přinesli čerstvě staženou oslí kůži. Dvorně ji rozprostřeli před princeznou a nechali ji s tím zvláštním darem o samotě. Princezna spustila nářek, krásné vlasy rvala si z hlavy, hebká líška si do krve rozdírala. Tu před ní stanula kmotřička Víla a pravila: nezoufej, dceruško. Zahal se do té oslí kůže, odejdi z paláce a běž, kam tě nohy ponesou. Tuhle máš kouzelný proutek. Jak jim šlehneš o zem, ať si kdekoliv ze země vyskočí truhla s těmi trojími nádhernými šaty a všemi tvými šperky. Už se nezdržuj a běž. Princezně opravdu nic jiného nezbývalo. Zahalila se do ošklivé oslí kůže, tváře si začernila sazemi a odešla z paláce. Nikdo si ji v tom přestrojení ani nevšiml. Druhý den přijel ženich. Celý palác se chystal ke slavné svatbě, ale nevěstu ne a ne najít. Prohledali palác, všechny kouty v královských zahradách, král rozeslal na všechny strany stovky jezdců, ale marně princeznu hledali, marně po ní pátrali. Uplynul den, uplynul týden a tu si teprve král začal vyčítat, jak byl k jediné dceři krutý. Pár skvělých vraníků oželel, hůře oželel zázračného osla, ale dceru oželet nemohl. Zatím princezna putovala, kam jí oči nesly. Tu a tam jí z útrpnosti dali kousek chleba, ale nikde jí nevzali na nocleh. Každý se štítil ošklivé oslí kůže. Princezna spávala ve stozích, v lesních houštinách a bála se, že někde zajde jako štvaná zvěř. Po měsíci marného putování přišla k velkému, krásnému městu. U brány stál dvorec. Správcová zrovna hledala děvečku. Potřebovala někoho, kdo by pral hadry, staral se o vepře a pásl ovce. Špinavá tulačka v oslí kůži jí zrovna přišla vhod. Princezna službu přijela ráda. Ostatní čelátka s ní nechtěla nic mít, štítila se oslí kůže. A tak princezně vykázali za obydlí domeček, který stál stranou dvorce na konci staré aleje. Princezna měla práce dost. Ráno vyháněla na pastvu ovce a večer je zaháněla do ohrady. Krmila vepře, poklízela a prala staré hadry. Zvykla si na tu lopotu. Byla ráda, že má co jíst a kde spát. Jednou na pastvě si sedla u studánky a tu jí napadlo, aby se podívala do jasné křišťálové vody na svůj obraz. Zhrozila se, jak šeredně v té oslí kůži vypadá. Kůže jí zahalovala od hlavy až k patě. Princezna se zastyděla, schodila se sebe oslí kůži a celá se v čisté vodě vykoupala. Hned jí tváře, ruce a nohy zasvítily bělostí, něžná pleť se zaskvěla jako růže po ránu. Nechtělo se jí ošklivou oslí kůži znovu obléci, co však měla dělat. Když se vrátila domů, poprvé si v komůrce nad svým neštěstím poplakala. Druhý den byl svátek. Princezna se rozhodla, že se aspoň dnes obleče do hezkých šatů. Běžela do své komůrky a byla tak nedočkavá, že ani dveře pořádně nezavřela. Šlehla proutkem o zem a ze země vyskočila truhla. Princezna ji otevřela a komůrkou se rozlila záře, jako by se tam rozsvítilo tisíce svic. Princezna se oblékla do šatů barvy slunečné, do vlasů si vpletla démanty a obula si zlaté střevíčky. Litovala, že nemá ani střípek zrcadla,
aby se na sebe mohla podívat. A že to není človíčka, aby jí řekl, jak je hezká a jak jí to sluší. Zrovna v tu chvíli se kolem dvorce vracel z lovu mladý král. Zahlédl přes plot skvělou záři. Šla z tmavé aleje. Seskočil z koně, přelezl plot a tou alej se pustil. Na konci aleje spatřil v třečťanovém listí pootevřená dvířka. Bylo mu divné, jaká záře z nich vychází. Šel blíž a viděl, jak se tam otáčí spanilá pana v šatech zářících jako slunce a ručkama jako z alabastru si ve vlasech rovná démantovou čelenku. Král myslel, že sní. A nemohlo od té krásy oči odtrhnout. Když se vzpamatoval, vrátil se za smušilou alejí zpátky do dvorce. Kdo ostává v komůrce vzadu na zahradě, ptal se správcové. Tam, pasačka vepřů, odvětila správcová. Říkáme jí oslí kůže. Nic jiného než ošklivou oslí kůži na sebe nemá. Každý se jí štítí. Mladý král neřekl, co tam viděl. Vrátil se do paláce a ještě téže noci se rozčilením těžce roztonal. Obraz překrásné pany mu nešel z mysli. Chvíle mi ji pokládal za zjevení, zmení. Chvíle mi chtěl vstát, běžet do té tmavé aleje a přivést si z komůrky spanilou dívku jako nevěstu. Druhý den se mu udělalo ještě hůř. Královna jeho matka si divně zoufala. Slibovala lékařům hory doly, ale nevěděli si s královou nemocí rady. Synáčku, pověz mi, co tě trápí, prosila krále. Řekni mi, co ti chybí. Všechno ti ráda udělám kvůli, ať mě to stojí, co to stojí. Milá matko, řekl mladý král, mám jen jedno přání. Vzkažte oslí kůži, aby mi upekla koláč. Přineste mi ho a hned budu zdrav. Královna se tomu zvláštnímu přání náramně divila. Vyptávala se, kdo to ta oslí kůže je. Oslí kůže je tvor šerednější než vlk, řekl jí. Slouží ve dvorci u brány. Má na starosti ovce a vepře. Na tom nesejde, pravila královna. Můj syn chce, aby mu upekla koláč. Jděte jí to vyřídit. Běželi do dvorce, zavolali oslí kůži a řekli jí, co si mladý král přeje. Oslí kůže nemeškala. Nečla pro mouku, zvláštní na sítu prosela, vzala čerstvé máslo, vejce od nejlepší slepice a uzavřela se v komůrce. Odhodila oslí kůži, umila si ruce a líčka, oblékla stříbrný živůtek a třpitivou sukénku a pustila se do díla. Jak tak byla spěchem rozčílená, nevšimla si, že se jí z prstu smekl prstínek a spadl do těsta. Když koláč upekla, přehodila si přes živůtek a sukni oslí kůži, otevřela komůrku a podala koláč sluhovi, co tam venku čekal. Ten vzal koláč a utíkal do paláce. Mladý král se pustil do koláče s velkou chutí. Jedl tak hltavě, že by se byl prstínkem zapečeným v těstě udávil. Vyndal prstínek z úst a nestačil se divit překrásnému smaragdu, zasazenému do zlatého kroužku. Kroužek byl malý. Na lec jaký prst se jistě nehodil. Mladý král si jej schoval pod podušku a stonal a truchlil dál. Lékaři se nakonec shodli na tom, že se král uzdraví jen tenkrát, když se ožení. Synáčku, pravila královna, řekni nám jméno dívky, kterou máš rád, a hned bude svatba. Král vyndal spod podušky prstínek a řekl, nechci žádnou jinou než tu, které se hodí na prst tenhle prstínek, ať je to kterákoliv. Královna ihned rozkázala, aby se v paláci shromáždili všechny dívky z města a zkusili si prstínek se smaragdem. Které dívce padne, takže bude královnou. V paláci nastal zběh a schon. Dívky si zkoušely prstínek celý den. Princezny, hraběnky, komorné, kuchtičky. Ale žádná z nich nedostala prstínek ani přes nehet. Král se na to díval a když zkusila prstínek ta poslední, zvolal. A kde jste nechali tu, co mi upekla koláč? Oslí kůži. Všichni se dali do smíchu.
Copak tak ošklivou a špinavou osobu mohou pustit do paláce? Jen pro něj jděte, poručil král, aby se neřeklo, že jsme někoho vynechali. Se smíchem běžel i pro pasačku vepřů a ovcí. Princezna už předtím slyšela bubeníky a trubače a netušila, že ten rozruch způsobil její prstýnek. Byla zavřená v komůrce a dumala o tom, proč mladý král chtěl koláč právě od ní. V tom slyší, že tlukou na dveře a volají, aby hned šla ke králi. Rychle si oblékla šaty měsíčné barvy, přehodila přes ně oslí kůži a vydala se do paláce. Celou cestu se jí hrubě posmívali. Ti nejhorší po ní i kamením házeli. Ale ona na to nedbala a spěchala, aby už byla u mladého krále. Král se zhrozil, když spatřil osobu zahalenou od hlavy až k patě do šeredné oslí kůže. Byl smuten a v rozpacích, že se dal tak ošálit. A začal věřit, že to, co viděl po otevřenými dveřmi, byl jenom sen. To ty bydlíš v komůrce na konci staré alie, zeptal se oslí kůže. Ano, pane králi, odpověděla. Ukaž ruku, vybídl jí s povzdechem. Panečku, to bylo překvapení pro mladého krále, pro matku královnu, pro všechny komoří a dvorské hodnostáře. Spod černé ohyzdné oslí kůže vyklouzla útlá, roztomilá ručka, hebká jako bílá růže. A na nejkrásnější prstík na světě padl zlatý prstýnek se smaragdem jako ulitý. Tu se dívka trochu pohnula a oslí kůže s ní spadla. Objevila se v celé své kráse a spanilosti v šatech, jež se skvěly jako měsíc, stoupající ze stříbrné mlhy. Mladý král jí padl k nohám a prosil jí, aby se stala jeho ženou. Princezna hned zvolila. Král se jí tu zelíbil. Brzo se slavila svatba. Pozvali na ní také princezni na otce a k mocíčku vílu. Já na té svatbě také pil. Cestou tam jsem si sázel trnové větvičky a když jsem se vracel, kvetly na nich růžičky. Dodnes princeznu vidím. Vzala si na svatbu šaty barvy blankitné. Obloha, opásaná zlatými obláčky, se tak neskví, jako se skvěly ty šaty. Opavým králi. Byl jednou jeden král. Měl hodnou ženu a dva statné syny. Všichni vespolek šťastně žili a nic lepšího na světě už nečekali. A přece přišlo. Královně se narodila dceruška. Kdo se na ní podíval, zvolal, bože, vždyť je hezká jako růžové poupátko. I začali jí říkat růžička a to jméno jí zůstalo. A jako se rozvíjí růžové poupátko ve spanilý květ, i ona se rozvíjela do krásy. Než se rodiče a bratři nadáli, byla na vdávání. Ženíši si podávali dveře, ale i ti nejhezčí dostávali od růžičky košem, že prý rodiče a bratry neopustí. Co však se nestalo? Jednou přišel do města kupec a prodával roztodivné tvory z cizích krajin. Želvy, salamandry, pštrosy, papoušky a jiná ještě zvláštnější zvířata. Král chtěl růžičku překvapit a koupil jí páva. Růžička byla jako očarována. Páv roztáhl ocas, dlouhé třpity na něm jen hrály a pyšně potřásal zlatozelenou korunkou. Co je to za překrásného tvora, zvolala růžička, když se trochu vzpamatovala.
Docela obyčejný páv, řekl starší bratr. Prý je z něho dobrá pečínka. Cože? Vzkřikla Růžička. Lidé si troufají takové krásné ptáky zabíjet a dokonce jíst? Neboj se, tvému pávu nikdo neublíží, odvětil bratr. U nás je to velká vzácnost a na jídlo máme dost husí, kachen a krocanů. Růžička si páva brzy ochočila. Chodil za ní, kam se hnula, a všichni si ho předcházeli, aby si u Růžičky udělali dobré oko. S Růžičkou se stala velká změna. Začala se stranit lidí, plesy ani turna její nebavili, málo jedla a v noci ze spaní často vzdychala. Jednou ji přistihl král, jak sedí v zahradě pod černými bezy, drží páva kolem krku a pláče. Co se ti stalo, dceruško? Ptal se polekaně. Nestojí to za řeč, tatínku. Seděla jsem s kolovratem blízko ohně a všechen len na vřetenu mi schořel. To je toho, usmál se král a hned dal Růžičce nanosit z královských oplotní tolik lnu, že by ho byla 100 let. Druhý den král na procházce zahradou opět zabloudil pod černé bezy a vidí, jako včera, Růžička drží páva kolem krku a pláče. Co je ti, zeptal se, což jsem ti toho lnu dal přinést málo? Prolen, už nepláču, řekla Růžička v slzách. Včera jsem uklouzla u rybníčku, do vody mi spadl střevíček a utopil se. Byl to ten zelený atlasový, nosila jsem je nejraději. Nepláč, budeš mít střevíčku, že je do smrti neunosíš, pravil král. A hned dal Růžičce ušít 10 000 střevíčků ze zeleného atlasu. Vyprávil o tom královně. Ta jako matka tušila, že s Růžičkou něco není v pořádku a umínila si, že tomu přijde na kloub. Nazítří šla do zahrady a schovala se v černých bezech. Zanedlouho přišla Růžička s pávem. Sedla si do trávy pod keře, objala páva a ten smutným hlasem pravil. Kdypak se, Růžičko, vdáš za pavýho krále? A Růžička jako očarovaná řekla, až přepluji moře, až přetrpím hoře. Dala se do pláče. Páv roztáhl barevný chvost, tisíce barev se na něm zatřpitilo. Jak se na ně Růžička dívala skrze slzy, barvy se slily v takový duhový jas, že musela přivřít oči. Jako z dálky slyšela páva, jak říká, ve snu půjdeme tiše do krásné paví říše. Růžičku obestřela dřímota. Královna tiše vyšla z houští a spěchala, aby o tom pověděla králi. Ten páv nám očaroval dceru, zvolal král. Sprovodíme ho ze světa. Zavolal syny a všichni běželi na zahradu pod černé bezy. Růžičku našli, jak tvrdě spí, ze sna se usmívá. Ale páv nebyl nikde. Marně ho hledali. A když se Růžička vzbudila, spustila pro páva hrozný nářek. Hubujte si mě, křičte na mě, volala, ale šťastná nebudu, dokud se nevdám za pavýho krále. To měli z toho, že jí tak rozmazlovali. Marně jí to vymlouvali, marně jí prosili, aby měla rozum. Nepovolila. 3 dny a 3 noci už nejedla ani nespala a tu se bratři z lásky k ní nabídli, že půjdou pavýho krále hledat. Vzali sebou medailon se sestřiným obrázkem. Bylo jim jedno, v kterou stranu se dají, putovali, kam je oči vedli a koně nesli. Kudy jeli, všude se ptali na pavýho krále
ale slyšeli stejnou odpověď. Paví král, nedělejte si z dobrých lidí blázny. Už byli na cestě 7 týdnů a nic nepořídili. Na konci 7. týdne vyjeli z borového lesa a zůstali ohromeni stát. Široko daleko, kam pohlédli, prostíralo se temně modré moře. Utrmáceni slezli z koní, že si odpočinou a vrátí se domů. Tu se vlny rozhrnuly a na hladinu vyplula velká ryba a za ní se vynořily 2 menší. Ryba upřela na mládence velké ohnivé oči a ptala se, kam máte namířeno, mládenci? Vydali jsme se hledat paví království. Máme pro krále vzkaz. Když už jste došli tak daleko, pusťte se ještě dál. Tobě se to řekne, pravil starší bratr. Ale jak se dostaneme přes moře? Uděláte-li, co na vás budu chtít, převezu vás. Bratři slíbili, že splní rybě každé přání, ryba je vzala na hřbet a pustila se s nimi na širé moře. Obě menší ryby se jí zpovzdáli držely. Pluli den a noc a na úsvitu spatřili zelené břehy. Zaspanilého slunečného rána přistáli u pobřeží, porostlého palmami. Jste v paví říši, pravila ryba. Až donesete pavímu králi vzkaz, vraťte se sem. 3x7 dní tu na mne čekejte a nezapomeňte, co jste mi slíbili. Bratři rybě poděkovali a dali se palmovým hájem. Když z něho vyšli, uviděli před sebou bílé město. Zamířili k němu. Všude, kudy šli, potkávali samé pávy, zlaté, modré, zelené, stříbrné. Před očima se jim z těch skvoucích barev dělali mžitky. Město se hemžilo lidmi v šatech z pavího peří. Hned si cizinců všimli a ptali se, co jsou zač. Jsme zdaleka, odpovídali bratři. Neseme vzkaz pavímu králi. I zavedli je ke králi. Byl to hezký mladík, ale bylo na něm vidět, že se pro něco trápí. Bratři mu složili poklonu a podali mu medailon s obrázkem princezny Růžičky. Přinášíme ti pozdrav od naší sestry, pravili. Paví král jim zprvu nerozuměl. Obracel medailon v ruce a chvilku to trvalo, než ho napadlo, aby ho otevřel. Jak spatřil obrázek spanilé Růžičky, bledé tváře mu zahořely, oči se mu zaleskly. Což ta krásná dívka opravdu žije, zvolal, co už jsem se pro ní natrápil. Stále se mi zjevuje ve snu. Bratři ho ujišťovali, že je Růžička ve skutečnosti ještě hezčí než na obrázku. Hned pro ní dám poslat, řekl paví král. Vy zatím buďte mými hosty. Ale bratři se králi omluvili, že je volá povinnost, že se k jeho dvoru nemohou vrátit dřív než za 3x7 dní. Rozloučili se s králem a odebrali se k mořskému břehu. Paví král dal vypravit loď s poselstvem pro Růžičku. Rodiče už oba syny oplakali a Růžička si nepřestala vyčítat, že ona je vina jejich neštěstím. Jakým veselím se rozhlaholily královské síně, když sem dorazilo poselstvo pavího krále. Odevzdali dopis Růžičce, aby neotálela, a vydala se do paví říše. Bratři, že jsou živi a zdraví a těší se na ní. Ale nejvíce, že se na ní těší paví král. Rodiče plakali, když se s Růžičkou loučili, ale slíbila jim, že je brzy přijede s pavým králem navštívit a bratři, že se hned po svatbě vrátí domů. Nachystali jí bohatou výbavu a aby se jí v cizí zemi nestýskalo, vybrali jí za společnici Hněvku, dceru jedné dvorní dámy.
Na lodi byla Růžička jako u vytržení. Nestačila se divit delfínům a létajícím rybám, které doprovázely loď. Všechno pláštní. Se svou radostí se svěřovala Hněvce. Hněvka nebyla hezká, ale nikdo netušil, jak je zlá. Uměla to dobře skrývat. Už jak se vydala na cestu, přemýšlela, jak to navléci, aby si paví král vzal místo Růžičky za ženu ji. Z rozhovoru s dvořanem, který vedl poselstvo, se dověděla, že bratři princezny Růžičky ode dvora odešli, hned jak vyřídili vzkaz. To se jí hodilo. Oni jediní by jí mohli prozradit. A hned začala provádět hrozný plán. Chceš být do smrti boháčem? Ptala se toho dvořana. Abys nemusel dělat pavýmu králi sluhu? Tuze rád odpověděl. Když uděláš, co budu chtít, dostaneš sud zlatých peněz. Udělám všechno, co si budeš přát. Tak poslouchej, pravila Hněvka. V noci mi pomůžeš schodit Růžičku do moře. Až přistaneme, dosvědčíš pavýmu králi, že jeho pravá nevěsta jsem já. Muž se zhrozil, ale v duchu už slyšel dukáty vábně cinkat. Slíbil Hněvce, že udělá, co na něm chce. V noci, aby Růžičku neprobudili, vynesli ji i s postýlkou ven a hodili do moře. Ráno se loď s nepravou nevěstou blížila ke břehům pavýho království. Zástupy lidí už ji očekávali. Hněvka se vyparádila, jak nejlépe uměla. Když vystoupila na břeh, neozval se ani hlásek jásotu. Všichni stáli zaražení. Čekali, kdo ví, jakou krásku. A zatím se do kočáru, ozdobeného pavými pery, žene nehezká podmračená dívka. A co je s vámi? Vzkřikla Hněvka na dvořany. Honem mě doveste ke králi a neokounějte. Co jste ještě nikdy neviděli hezkou princeznu? Nikdo se jí neodvážil slůvkem odmluvit. Kočí pobídl koně a kočár se rozjel. Hněvka se rozhlížela po mlčenlivém zástupu diváků. Najednou se do toho ticha rozkřičeli všichni pávové. Zažeňte ty šaredné křiklouny, poroušela Hněvka. Tím si proti sobě obyvatele pavýho království popudila ještě víc. Oznámili králi, že jeho nevěsta přijíždí. Je opravdu krásnější než na tom obrázku v medailongu, ptal se rozechvělý král. Dvořané se ošívali, ale museli s pravdou ven. Odpust, králi, ale stačilo by, kdyby měla aspoň drobeček té krásy, jakou ukazuje obrázek. Král se zarazil a v tom už nepravá princezna vcházela do sálu. Místo spanilé princezny, kterou vídal ve snách, stála před ním nehezká dívka. Z očí nic dobrého nekoukalo a rty se jí křivily, jako by polikala odvar z pelinku. Protože byl pavý král dvorný, neodehnal Hněvku. Dal jí připravit krásnou komnatu a omluvil se jí důležitými záležitostmi. Pro ně prý musí svatbu odložit. Řekl, že počká na oba bratry. Zítra uplynou 3 neděle. Bratři se vrátí a musí mu vysvětlit, proč si z něho dělali blázny. Zatím se postýlka s Růžičkou zmítala na černých vlnách. Byla pevná a trvalo to dlouho, než voda začala prosakovat slamníčkem. Růžička dál tvrdě spala a zdál se jí smutný sen. Seděla se svým pávem pod bezí a páv se jí ptal, kdy se vdáš, Růžičko, za pavýho krále? A Růžička odpověděla, až přeplují moře
až přetrpí moře. A dala se do pláče. Najednou jí byla hrozná zima, celou jí roztřásla a probudila se z toho snu. Jaké bylo její leknutí? Kolem dokola hučely vlny a uprostřed nich ona sama samotinká na postýlce, která už se potápí. Začala volat o pomoc. Tu se z vln vynořila velká ryba a za ní vypluli dvě menší. Vzali postýlku mezi sebe a nesli ji vlnami tak opatrně, že ani kapka vody na růžičku nestříkla. Děkuji vám, ryby, volala růžička. Bez vás bych se byla jistě utopila. Velká ryba upřela na růžičku ohnivé oči a pravila. Neseme pavýmu králi ženu a k jejím bratrům si jdeme pro odměnu. Ten den, kdy se růžička nesená rybami blížila ke břehům, uplynulo právě 3x7 dní ode dne, co bratři přijeli do pavího království. Čekali na břehu, zdali se přihlásí ryba, která je převezla přes moře. V tom spatří, jak se na širém moři něco zlatého leskne. Zlato lesklá věc je blíž a blíž, rozeznávají postýlku a v ní spanilou dívku. Růžičko, růžičko, volají, takhle pluješ za svým ženichem. Bratři vidí, že postýlku nesou na hřbetech 3 ryby. Jedna velká a 2 menší. Postýlka se už dotkla břehu, růžička z ní vyskočila a padla bratrům do náruče. Ptali se jí, jak se tak sama na štírem moři octla, ale nevěděla. Pojď, dovedeme tě k pavýmu králi, řekli. Počkejte, mládenci, ozvalo se z vln. Něco jste mi slíbili. Bratři se ohlédli, ryba na ně upírá ohnivé oči. Za ní spolu laškují 2 menší. Co chceš, to uděláme, pravili bratři. Odpust, že jsme se sami hned nepřihlásili. Věřím vám, mládenci, řekla ryba. Chci, abyste se oženili s mými dcerami rybami a to hned. Bratři se smutně podívali na růžičku, povzdychli si a začali se brodit k rybám. Voda se kolem nich v kraječkách vlnila, nejprve u kolen, pak u pasu, potom u límce a nakonec se bílou chocholkou zavřela nad jejich hlavami. Růžička zoufale vykřikla. V tom však se moře rozestoupilo a z vln se vynořila krásná paní, za ní vystoupily 2 spanilé dívky a jim po boku šli s úsměvem oba bratři. Nové a nové ryby připlouvaly ke břehu, jedna zvláštnější než druhá, a jak se spodními ploutvemi dotkly suché země, proměnily se v lidské tvory. Za chvíli stál na břehu průvod nádherně oblečených dvořanů. Ta krásná paní objala růžičku. Pojď, vybídla ji, dovedu tě k tvému ženichovi. Jsem jeho matka a zde, ukázala na ty 2 spanilé dívky, jsou jeho sestry. Vyprávěla, jak zlý čaroděj chtěl, aby se stala jeho ženou. Odmítla ho a on ji zaklel s dcerami a celým jejím dvorem v ryby. Rybami měly být tak dlouho, dokud se nenajdou 2 mládenci, kteří se nebudou zdráhat a ožení se s jejími dcerami v rybí podobě. Pavý král seděl smuten na pavlánu a tu se otevře brána a na nádvoří vchází skvělý průvod. Král nevěří očím. V čele průvodu jde jeho matka a za ní jeho sestry. Všechny už dávno oplakal. Se sestrami se vedou princové, na něž dnes tak toužebně čekal. Kdo je ta dívka, co jde se sklopenou hlavou po boku jeho matky? Teď zvedla hlavu a král v ní poznal spanilou princeznu, tu, co se mu o ní denně zdávalo. 3 svatby se slavily najednou.
přijeli na ně i rodiče princezny Růžičky. Hněvka už dávno nebyla v zámku. Hned, jak spatřila ten slavný průvod, Růžičku a její bratry utekla. Bloudí dodnes paví říší, jestli už ji tam pávy k smrti neukřičeli. Když jsem se z těch veselých svateb vracel, vezl jsem si odtamtud páva. Nevadí, že mi občas ošklivě zakřičí. Stokrát mi to vynahradí podívaná na jeho rozebřený chvost. Lesk stíhá lesk a barva od barvy chytá. A což teprve v paví říši, tam o svatbách pávy celý měsíc chodili s rozebřenými chvosty a všude bylo tolik barev a záře, že se lidé těšili na noc, aby při hvězdičkách dali odpočinout oči. Nosáčovi. Královským manželům v jedné daleké zemi se narodil synek. Měl krásné, velké oči, velice bystré, roztomilá ústa a vůbec celý byl velmi hezký. Ale nos měl velký až hrůza. Trčel mu z obličeje jako mrkev. Co se kvůli tomu nosu král nazlobil a královna naplakala. Dvořané ti falešníci je přesvědčovali, že všichni slavní rytíři a králové měli velký nos. Po straně však nepojmenovali malého prince jinak než nosáč. Lichotivé dvořanské řeči nešťastné rodiče přece trochu utěšovali. Čím déle se na synka dívali, tím více se jim líbil. A nakonec synkův velký nos pokládali za kdo ví jakou znamenitost. Nosáč rostl a začal si všímat světa kolem sebe. Dvorní básníci pro něho vymýšleli příběhy o statečných a krásných princích. Všichni se prý vyznamenávali, kromě hrdinných kousků, velkým nosem. Malý nos měli v těch příbězích jen lidé hloupí a bázliví. Na královský dvůr začali přijímat za dvořany jen lidi s velkým nosem. Kdo měl nos malý, ten se tam lepšího místa nedomohl. Dvořané doma tahali potají své děti za nosík, aby jim ho aspoň trochu povytáhli. Ale nebylo to nic platné. Nosíky dětí zůstávaly pořád stejné. Byly velmi hezké, i když vedle princova nosu vypadaly jako knoflíčky. V zámku dali opravit všechny podobizny starých králů a královen. Všem se přimaloval velký nos. Když princ povyrostl, často se ptával rodičů, jak to, že máte tak malé nosíky? Neuměli mu na to odpovědět a nosáč si jich už tolik nevážil. Pokládal velký nos za takovou přednost, že by ho byl nedal ani za 10 království. Vyrostl v statného jinocha i chtěli ho oženit. Předložili mu obrazy 7 princezen. Vybrali pro něj samé nosaté, jen jedna z nich měla malý, trochu zvednutý nosík, ale velmi jí slušel. Byla to Libjenka, dcera sousedního krále, přidali její obraz k ostatním, aby souseda neurazili. Tak si vyber, milý synu, pravil král. Všechny jsou bohaté a mají mocné otce a všechny o tebe stojí.
Přitom si král nenápadně stoupnul před obraz Liběnčin, aby si ho princ nevšiml a nerozlobil se, co mu to dávají za nevěstu. Nosáč chodil od obrazu k obrazu. U jedné princezny se mu nelíbily oči, u druhé ústa, u třetí vlasy, u čtvrté čelo, u páté brada a šestá se mu zdála celá ošklivá. Nelíbí se mi žádná, řekl nakonec. Tu zpozoroval, že je tu ještě jedna podobizna. Jdi trochu stranou, tatínku, řekl králi. Podívám se ještě na ten obraz, co máš za zády. Král nerad odstoupil od obrazu. Všichni dvořané, co přitom byli, se chtěli princi zavděčit a dali se do náramného smíchu. To není nos, co má ta princezna, volali. To je fazolka. Nosáč stál dlouho před Liběnčiným obrazem. Slyšeli, jak vzdychá a čekali, co z toho bude. Nosáč se obrátil od obrazu a řekl: nechci za ženu jinou než tuhle. Všichni z toho byli celý skoprnělí a ti, co se prve Liběnce smáli, dostali strach a začali ji vychvalovat. Víš, princi, řekl ten nejchytřejší, žena nemusí mít velký nos. U mužů je to něco jiného, ale u ženy jsou hlavní oči. A princezna Liběnka má oči jako zářivé hvězdy. Je vidět, že máš vkus. Nosáč mu dal hned váček dukátů. Jako hvězdy, opakovali honem ostatní, ale už nedostali nic. Druhý den vypravili k sousednímu králi posly, že se chce nosáč oženit s jeho dcerou. Liběnka se dala na cestu za ženichem, nádherné komonstvo jí provázelo a 20 vozů vysoko naložených výbavou jelo za nimi. Nosáč jí vyjel naproti. Setkali se v dubovém lese na hranicích obou království. Nosáč se stoupil z koně, aby nevěstu uvítal. Ale místo ní vystoupil z kočáru škaredý netvor, půl člověk a půl tlustý vypelichaný kocour. Zaprskal pod vousy a zvolal: hledej si Liběnku, kde chceš, nosáči. Nebudeš ji mít dřív, dokud se pořádně nerozlobíš na ten svůj šeredný nos. Po těch slovech netvor zmizel v dutině starého dubu. Nosáč poručil, aby dub hned porazili. Dub se skácel a z kmene vyrazil docela obyčejný kocour a zmizel v křoví. Princ se vrátil domů bez nevěsty. 7 dní nejedl, 7 nocí nespal. Rodiče viděli, jak hubne a bledne. Nebylo na něm pomalu nic než ten velký nos. A ten nos jakoby k princi ani nepatřil. Čím více princ chřadl, tím více nos prospíval. Žal a smutek mu šli k duhu, protáhl se ještě o kus a hezky zrůžověl. Přece tě nenecháme umřít, řekl 8. dne král. Jdi a vyhledej v lesích mou kmotřičku Vílu. Už nejednou nám vytrhla trn z nohy. Nosáč se hned vydal na cestu. Putoval lesem den, noc a ještě den, až přišel k chaloupce. Byla to zvláštní chaloupka. Nestála na zemi, ale na 4 vysokých tenoučkých stéblech trávy metlice. Nosáč slezl z koně a zaklepal na dveře. Otevřila mu drobná stařenka, zdála se lehoučká, jako by z pavoučí byla. Pojď dál, chlapče, zvala nosáče. Už tě čekám. Nosáč se neměl k tomu, aby se vyhoupl na práh, který byl dost vysoko. Bál se, že se tenká stébla zlomí a chaloupka se sype. Jen se neboj, pravila stařenka. Ta stébla by i obra unesla. Je v nich síly jako v borovém kmenu.
Nosáč vešel do hezké světničky a stařenka zvedla k očím brýle, aby si hosta mohla lépe prohlédnout. Trvalo to dlouho, než si brýle nasadila. Měla nos hrozně maličký, brýle ji na něm nechtěli držet. Panečku, ty máš pořádný nos, zvolala stařenka a dala se do smíchu. A co ty to máš, babičko, mezi očima, smál se nosáč. To není nos, to je hrášek. Tak se chvíli jeden druhému smáli, až nosáč řekl. I což, nechme teď naše nosy, babičko. Buď tak hodná a dej nám něco jíst. Já i můj kůň sotva na nohou stojíme. Hned, řekla stařenka. Kam pak tak chvátáš? Hledám k motřičku vílu, odvětil nosáč. To jsem přece já, holečku. Byla jsem tvému otci za kmotru. Měla jsem ho vždycky ráda. Měl tuze hezký nos, ani velký, ani malý, ale takový, jaký má být. A co se ti nelíbí na mém nosu? Ptal se nosáč. Chybí mu snad něco? Stařenka se znovu rozesmála. Což o to, nechybí mu nic, naopak, hodně mu toho přebývá. Na tom však nezáleží. I člověk s dlouhým nosem může být hodný. Budu ti vyprávět o tvém otci a dědečkovi. I pradědečka jsem znala, i prapraprapradědečka. Hrala jsem tenkrát vílou velmi spanilou. Milá babičko, řekl nosáč, rád si všechno vyposlechnu. Ale dej mi prosím tě něco k večeři. Nejedu jsem od rána. Úbohý hochu, hned budeš mít co hrdlo ráčí. Nemyslí si, že tě budu mořit dlouhým povídáním. Vypovím ti všechno čtyřmi slovy, nemám dlouhých řečí ráda. Dlouhé povídání, to je horší než dlouhý nos. Bah, znala jsem dobře tvého dědečka, tvého pradědečka i praprapradědečka i praprapradědečka. O všech ti něco povím. Začnu praprapradědečkem. Nosáče ty dlouhé řeči přestaly bavit. Ale že byl zdvořilý, řekl, už se nemohu dočkat, až mi budeš vyprávět. I večeři nechám večeří, ale můj kůň je nerozumný tvor. Slyšíš, jak venku ržá hladem a podupává. Už potřebuje obroku. Jdi tedy na půdu, je tam seno a oves, dej mu jíst, zatím ti připravím večeři. Nosáč šel nakrmit koně. Když se vrátil, už bylo prostřeno. Stařenka s ním zasedla ke stolu a on se s chutí pustil do jídla. Ať si teď povídá, co chce, myslil si. Stařenka opravdu nedala jazyku ani chvilku pokoje. Mluvila a mluvila a pořád ještě byla u prapraprapradědečka. Najednou uprostřed řeči zvolala. Milý chlapče, prosím tě, nenahýbej se tolik nad pečínku. Pro ten tvůj dlouhý nos nevidím, co mám na talíři. Co pořád máš proti mému nosu? Ještě řekni, že ten kus nosu, co se ti nedostává, ukradli pro mne. Ale, odvětila stařenka, vím dobře, jak je ti nos na obtíž, ale už o něj ani slůvkem nezavadím. Budu si myslet, že je to docela obyčejný nos, ačkoliv by z něho byly tři pořádné nosany. Nosáč už mlčel a jedl. Stařenka vyprávěla a vyprávěla. Jak je to hrozné, říkal si nosáč v duchu, když někdo neví o své vadě. Jistě jí od malička říkali, že vřeč nenadělá a ona tomu dodnes věří. Ani ho nenapadlo, že je to s ním zrovna tak. Protože stařenka byla pořád ještě u prapraprapradědečka, nosáč viděl, že se nikdy nedostane k tomu, proč sem přijel. I vstal, že prý kvůli důležité věci musí jet dál. Poděkoval babičce za večeři a odešel. Důležitá věc, slyšel ještě, jak stařenka jako pro sebe říká. To bude asi ten jeho nos. Když se nosáč rozjel do temného lesa, padl na něj smutek. Domů se zpátky vracet nechtěl i řekl si, že bude bloudit světem jako potulný rytíř. A že se mu snad přece podaří Liběnku najít. Putoval dlouho a kudy jel, všudy se mu zdálo, že se lidé zbláznili. Každý se mu smál pro jeho dlouhý nos.
Měl kvůli nosu hodně šarvátek, aby posměváčky přesvědčil, že má nos, jak se patří, a div o něj v mnohé bitce nepřišel. Nakonec se začal lidem vyhýbat. Putoval liduprázdnými končinami a lesy, až se jednou dostal ke skleněnému zámku. Bylo vidět dovnitř. Světla tam plála, hudebníkům se smyčce v rukou jen kmitali, krásně oblečení dvořané tam tančili, ale ani slova, ani zvuku nebylo slyšet ven. V tom spatřil nosáč za skleněnou stěnou stařenku Vílu. Seděla tam s mladou dívkou. Dívka k němu byla obrácena zády a stařenka Víla pořád mluvila. Ještě, že ji není slyšet sem, řekl si nosáč a musel se smát, jak se jirty rychle pohybují a ani na chviličku se nezastaví. Stařenka ho zpozorovala. Chtěl rychle sednout na koně a ujet, bál se, že bude muset vyslechnout prapradědečku v příběh. Stařenka si na něj usmála a to mladé děvče se po něm ohlédlo. Nosáč zůstal stát jako přimrazen. Poznal v dívce ztracenou nevěstu, princeznu Liběnku. Stařenka na něj kývala, aby šel dál a vedla Liběnku ke skleněné stěně. Nosáč jí šel vstříc jako očarován. Liběnka mu podala ruku k políbení, stáli od sebe sotva na krok. Nosáč jí chtěl ruku aspoň přes sklo políbit. Sklonil se, ale ať dělal, co dělal, ať se točil, jak točil, ústy se nemohl a nemohl ke sklu dostat. Dlouhý nos mu překážel. Zatrápený nos, vzkřikl, mám ho jen pro zlost. Sotva to dořekl, skleněný palác se rozsypal na milion kapiček rosy, tanečníci a hudebníci zmizeli, jen Liběnka stála na krok od nosáče a za ní usměvavá stařenka. Nosáč byl rázem zdráv, objal nevěstu a sklonil se k její tváři. Tu si teprve všiml, že se mu dlouhý nosan proměnil v docela obyčejný nos. Liběnka mu pošeptala, jak velice mu sluší. Kdyby mu byla v tu chvíli ještě pošeptala, aby z těch rosných krůpějí znovu postavil skleněný zámek, hned by se byl dal do díla, tolik síly v sobě cítil. Konečně si se zbavil té falešné pýchy, pravila stařenka Víla. Abych ti k tomu pomohla, schovala jsem Liběnku v skleněném zámku a místo ní jsem ti poslala svého starého kocoura. Jistě mi odpustíš. Nosáč stařenku Vílu objal a zatočil se s ní jako s mladicí. Pozor, pozor, křičela stařenka, ještě mi schodíš čepeček. Už mám pod ním hodně málo vlasů. To jsi měl vidět, jak jsem uměla tančit za mlada. Tvůj prapradědeček se nám na příměsíčku často dívával, když byl načekané, nechal srnce srncem a měl oči jen pro mne. Ach, tenkrát jsem uměla tančit. Pavouček natáhl od stromu ke stromu nit a já na ní tančila, dokud měsíček nezašel. Jak nosáč slyšel o prapradědečkovi, honem stařence poděkoval, posadil Liběnku před sebe na koně a jel domů nejkratší cestou, jak mu stařenka ukázala. Velmi se divil, že byl tak blízko domova. Dorazili tam za půl hodinky. Nosáč a Liběnka se hned vzali a šťastně spolu žili. I v království se žilo veselej. Dvořané už nepovytahovali dětem nosánky, pro úřad se nevybírali lidé podle nosu, ale podle toho, co měli v hlavě. Dlouhé nosy vyšly z módy. Dvorní básníci museli skládat nové příběhy a dvorní malíři měli na léta práce, než všechny obrazy starých králů a královen přemalovali.
ovšudy Bilovi. Už je to dávno, pradávno. Lidé si sami poradit nedovedli. Čarodějnicím často nalep sedli. A tenkrát v jedné daleké zemi ovdověl král. Po nebožce mu zbyla jediná dcera, jmenovala se Jitka. Byla hezká jako obrázek a hodná. Jen jednu nectnost měla. Byla hrozně zvědavá. S králem to bylo horší. Byl na peníze jako ryba na mušky. A od rána do noci honil v lesích zvěř. Jednou na lovu se ztratil družině a za parného poledne se dostal k starému zámku. Bylo mu to divné. Ten zámek, celý mechem obrostlý, nikdy předtím neviděl. A přece se tudy nejednou hnal za divokým kancem. Uhřátý a unavený král zaklepal hýlcem meče na bránu. Přišla mu otevřít ošklivá stařena. Vlasy se jí kroutily jako pír a nos jí visel až na bradu. Král jí prosil o doušek chladného vína. To je čest pro můj zámek, že jsi mě navštívil, pane králi, vítala ho stařena. Jen tak tě nepustím. Musíš si chvilku odpočinout v chládku. Zavedla ho do studené síně. Kolem dokola ležely ohromné sudy. Z kterého chceš ochutnat, ptala se stařena. Král ukázal na první sud. Stará vzala kladívko, zaťukala na něj, ťuk-ťuk. A ze sudu se vysypala hromada zlaťáků. Králi zasvítili oči, ale řekl, tohle k pití není. Stará zaklepala na sud vedle, ťuk-ťuk. A ze sudu se proudem vyhrnuly lesklé perly. Nečekala, co král řekne, a zaťukala na další, ťuk-ťuk. Králi se k nohám sypalo démantů, jako by se roztrhl pytel hrachu. Tohle je pěkné, zvolala stařena. Pro samé cetky se k vínu ani nedostanu. Oskoušela ještě 10 sudů a ze všech se hrnuly na zem samé perly, dukáty a drahokamy. Odpust, pane králi, pravila. Musíš vzít za vděk obyčejnou vodou. Král pomalu pil dobrou pramenitou vodu a přemýšlel, jak to zařídit, aby ty poklady byly jeho. Stařené, jako by jeho myšlenky četla, sama mu přišla na pomoc. Chceš, aby všechny ty sudy se vším, co v nich je, byly tvoje? Kdo by nechtěl, odvětil král. Dobrá. Stojíš-li o ně? Ožeň se hned zítra s mou dcerou. Dám jí je věnem. Král chtěl nevěstu vidět, ale stará řekla, dočkáš se, pane králi. Zítra v noci ti ji pošlu i s těmi poklady. Proč až v noci, ptal se král. Velmi mu záleželo na tom, aby už ty sudy měl. Dobrá, pošlu ti ji dřív. Ale neopovažuj se otevřít její kočár před západem slunce. Poslechneš-li mě, budete oba spokojeni. Král se vrátil domů v dobré náladě. Přálo ti na lovu štěstí, ptala se Jitka otce. Už dávno ho neviděla tak veselého. Přálo, dceruško. Ulovil jsem holubici. Celou zlatou. Pírka se jí lesknou perlami a ve volátku má místo zrní samé démanty. A vyprávěl dceři, co se mu přihodilo. Na zítří v nádherně vyzdobeném zámku celý dvůr už od rána očekával královu nevěstu. Hůčilo to tam jako v úle. Všichni byli tuze zvědaví, ale nejzvědavější byla Jitka. Konečně vjel na nádvoří černý kočár, tažený 6 spřežím vraníků. Za ním s rachotem se řadilo 100 vozů, naložených ohromnými sudy, jen tak, že se to všechno na nádvoří vešlo. Bylo to zvláštní. Kočár i vozy přijeli bez kočích. Černí koně sami branou projeli. Sami zastavili. Čekali všichni, dvořané i princezna, že král dveře kočáru otevře a pomůže své nastávající vystoupit. Ale král dal rozkaz, že se ke kočáru nikdo nesmí přiblížit, dokud nezapadne slunce. Potom svolal všechny sluhy a ti museli těžké sudy dopravovat do sklepů. Král se od sudu nehnul. Poklepával je, hladil a mluvil s nimi, jako by živé byly.
Když byly sudy složeny, koně s vozy se obrátili a jak přijeli, zase sami odjeli. Na nádvoří zbyl jen černý kočár. Teď bylo dvořanstvo ještě zvědavější. Stáli kolem kočáru, slunce je div neupeklo, ale oni se nehnuli, každý chtěl nevěstu uvidět první. Jitka se třásla zvědavostí. Pořád přešlapovala a nakonec se už neudržela. Přistoupila ke kočáru a trochu pootevřela dveře. Nikdo jí v tom nebránil. Byla přece princezna. A ten, kdo jí jedině mohl zadržet, pan král, byl ve sklepě u svých drahých sudů. Než mohla Jitka nakouknout dovnitř, z kočáru se s hroznými kledbami vyhrnula žena, div Jitku neporazila. Pro lesky a blesky jejich šatů, vyšitých perlami a ověnčených démanty, nebylo jí do tváře hned vidět. Když si oči diváků zvykli té oslepující záři, zhrozili se toho, co spatřili. Pěknou holubici tatínek ulovil, řekla si v duchu Jitka. To není holubice, ale sova. Šereda. Šereda šlo od úst k ústům a jistě to slyšela nosatá a trudovitá nevěsta pana krále. Rozhlédla se po všech takovým zlým pohledem, že jim šel mráz po zádech. Zavolali krále. Král se zprvu zarazil, ale když si vzpomněl na sudy z poklady, usmál se na šeredu a políbil jí ruku, jako by to byla ta nejspanilejší dívka pod sluncem. Ty sudy za to stojí, řekl si v duchu, a ona by po západu slunce hezčí nebyla. Ale v tom se mýlil. Kdyby byla vystoupila z kočáru po západu slunce, byli by spatřili ne šeredu, ale krásnou ženu. Její matka čarodějnice to měla dobře políčeno. Jednou za 100 let v noci se mohla její dcera proměnit v okouzlující krásku. Kdyby v tu chvíli měla ženicha, už by tak zůstala. Obě, matka i dcera, myslili, že dosáhli svého. V pravý čas našli konečně ženicha v lakomém králi. Jitka však jim jejich záměr pořádně pokazila. Král ze strachu o sudy se dal se šeredou hned oddat. Ale svatební slavnosti se tak rychle neodbyly. Plesy a ohňostroje trvaly 7 dní a 7 nocí. Korunou té slávy měl být velký turnaj. Nová královna na něj přijela na krásném koni. Usadili ji na pavlánu, pokrytém zlatým brokátem. Vedle ní si z jedné strany sedl král a z druhé princezna Jitka. Na turnaj pozvali hosty zblízka i zdaleka. 7 nejobratnějších rytířů králových mělo vyzvat na souboj každého, kdo by se odvážil pochybovat, že královna je nejkrásnější na světě. Královna, kterou nikdo nepojmenoval jinak nežli Šereda, se pyšně šklíbila, když jí dvořané a domácí rytíři lichotili, jak je spanilá. Měli z ní strach, avšak za nic by se byli neodvážili o její kráse pochybovat. Cizí rytíři směle tvrdili, že královna není nejkrásnější ženou na světě. Nedali se zmást jejími líčidly, voňavkami a skvosty. Ani se jí nemuseli bát. Její nos jim byl k smíchu. Její oči jim připomínaly oči baziliška. Podstupovali za to zápas s královými rytíři. Ti schazovali cizince ze sedel jako hrušky a Šereda vřeštěla radostí. Už poslední cizinec podlehl a král chtěl dát turnaj odtroubit a vyhlásit Šeredu za královnu všech krásek. Než trubači přitiskli trouby k ústům, vjel na kolbiště mladý hezký rytíř. Zastavil se pod pavlánem a zvolal: královna je nejšerednější žena na světě. Nejkrásnější je princezna Jitka. Všechno stichlo. I těm nejkurážnějším bojovníkům bylo u srdce úzko. Král se zamračil, Jitka si schovala nosík a tváře do šátku, Šereda i pod vysokým nánosem líčidla a pudru sfialověla a zatěla nechty do brokátu. 7 králových rytířů se vrhlo na opovážlivého junáka. Nastal krutý zápas. Všechno dvořanstvo potají přálo neznámému hrdinovi a nejvíce při něm v duchu stála princezna Jitka. Se sklopenýma očima naslouchala, jak brnění obrnění zvoní, jak pláty chřestí, dřevce praskají a koně supí. Srdíčko se jí v těle chvělo strachem o hezkého mládence. Na to, co jí potom čeká od Šeredy, v tu chvíli ani nepomyslela. Najednou hřmot na kolbišti utichl
Jitku zamrazilo, oči nezvedla. Nechtěla vidět hezkého jinocha rozsápaného dřevci a podupaného kupity koní. To ticho trvalo dlouho. Jitka se přece koutkem oka odvážila podívat. A div nevykřikla nad tím, co viděla. 7 nejstatečnějších rytířů králových leží na zemi, jejich koně štolbové někde na lukách chytají a cizí mládenec se usmívá. Svěží, jako by se vracel z ranní projížďky lesem. Najednou popojíždí k pavlánu a s rukou na srdci se hluboce uklání Jitce. Jitka se nezdržela a hodila hezkému vítězi svůj šátek. Mládenec jej v letu chytil, ještě jednou se uklonil a jak se objevil, tak zase na rychlém koni zmizel. Šereda se dusila vztekem a hanbou. Chtěla na Jitku spustit, ale z hrdla nedostala ven ani slovo. Král se krčil jako koroptev, v duchu se třásl osudy se zlatem. Šereda se podívala na Jitku tak zle, jako by se jí z očí zablískly 2 jedovaté jehlice. Vstala a odešla. Král a dvořané se strachem čekali, co Šereda udělá. Ale neudělala nic, co by uškodilo zrovna jim. Za to v noci, když všechno spalo, vešla do Jitčiny komnaty. Vzbudila dívku a zasyčela. Pojď se mnou a neodmlouvej. Vzala ji hrubě za ruku a táhla ji ven. U postranní branky zámku čekal kočár s vraníky. Šreda do něho Jitku strčila, sedla si k ní a kočár se rozjel. Zdálo se, že nejede, ale letí. Ať jeli nebo letěli, konečně se zastavili. Šreda vyhodila Jitku z kočáru ven a než se Jitka vzpamatovala, koně s kočárem se vznesli k nebi a zmizeli ve tmě. Jitka nevěděla, kde je. Bloudila mezi stromy, prodírala se houštinami, větve na ní trhaly šaty a trní jí drásalo nohy a ruce. Ze všech stran se ozývaly strašidelné zvuky, jak už to tak les v noci umí. Unavená a zoufalá dívka klesla do trávy. Myslila, že už se rána nedočká. Kéž by tu tak byl ten mladý rytíř, povzdychla si. Sotva to vyřkla, rozlily se kolem proudy světla, stromy zářily jako velké lustry a v hloubi lesa se skvěl palác s křišťálovou střechou. V tom se k Jitce skláněl rytíř, ten, co na něho zrovna myslela, podával jí ruku a zval jí do paláce. Jsem všudy byl, syn tvé kmotřičky Víly, představil se. Kdykoliv budeš potřebovat, najdeš u mě pomoc. A vyložil Jitce, proč se jí Šereda mstí. Neměla jsi otvírat kočár, to tě tak vyplatila zvědavost. Pozdě naříkat, pozdě vyčítat. Jitka si povzdechla a nechala se všudy bylem vést. V paláci všude zněla čarovná hudba, ale tak něžná, že nerušila, ani se nevtírala. Zde budeš ode dneška paní, řekl všudy byl. Neviditelní služebníci se o tebe budou starat, než se za rok vrátím a odvedu tě. Provedli ji palácem. Ukázali jí, kde bude jíst, kde spát, kde se divadlem bavit, až přišli k jedním dveřím v přízemí. Tyhle dveře neotvírej, varovali ji. Všechno bys pokazila. Slíbila, že neotevře. A všudy byl se s ní rozloučil. Zůstala v celém paláci sama. Špatně se jí nevedlo. Neviditelní služebníci jí předkládali k jídlu vybrané lahůdky. Líbezná hudba jí k tomu hrála. Večer usínala na postýlce pod křišťálovým stropem. Jím se dívala na zářící hvězdy a to byly její nejmilejší chvíle z celého dne. Ale bez lidí se i ten nejpohodlnější život brzy omrzí. Jitka chodila z komnaty do komnaty, nuda jí trápila, chutná jídla se jí už přejedla, před tou příjemnou hudbou si zakrývala uši. Často se zastavila u dveří v přízemí, u těch, které nesměla otevřít. Hádala, co za nimi asi je. A co si jí pořád říkalo, jen je pootevři, uvidíš to. Už jen den zbýval a všudy byl se měl vrátit. Jitka vesele pobíhala palácem, s neviditelnými služebníky žertovala, při hudbě se každou chvíli dala do tance. Najednou se odstla u těch dveří.
zítra tě všudy byl odvede. A nikdy už se nedovíš, co za nimi bylo. Tak jí ponoukala zvědavost. I pootevřela trochu dveře. A z nich vyrazila šeredná babice, vlasy se jí kroutily jako háďata a nos jí visel až na bradu. Vrhla se na Jitku a táhla ji ven. Palác se za nimi zřítil. Zvuk sypajících se křišťálů ještě zněl lesem, když babice unášela omdlelou Jitku v černém kočáře vysoko nad zemí. Za soumraku doletěli do Jitčina rodného zámku. U zadní branky už na ně čekala Šereda. Vezu ti, dcero, milý dárek, pravila babice Šeredě. Poděkuji za to, že tvou vlastní matku z vězení sama pustila. Šereda se šklebila radostí, že má Jitku v moci a zavřela ji tajně do komůrky ve věži. Druhý den z rána přivlekla tak ohromné přadeno, že se do komůrky sotva vešlo. Tady je práce pro tvé pazoury, řekla hrubějčce. Do večera svineš přadeno do klubka, přetrhneš-li jen jednu nitku. Hodím tě do studny. Odešla a zamkla dveře na sedm zámku. Jitka si s přadenem nevěděla rady. Bylo hrozně zašmodrcháno a nitě byly tenoučké jako z pavoučí. Stačilo trochu fouknout a trhali se. Jitka obracela předeno na všechny strany, nenašla ani začátek, ani konec. A jak se dotkla jedné nitky, 10 se jich přetrhlo. Položila si hlavu na předeno a dala se do pláče. Tu, kde se vzal, tu se vzal, stál před ní všudy byl. Neplač, Jitko, pomohu ti. Třikrát se dotkl předena kouzelným proutkem, nitě se sami od sebe oddělili a než bys 10 napočítal, svinuli se do velkého klubka. Jitka nevěřila očím a obrátila se, aby všudy bylo vypoděkovala, ale ten Bůh ví, kde už byl. Večer přišla Šereda. Když uviděla předeno do klubka pěkně svinuté, ani nitku přetrženou, vsteky je začala rvát a trhat. Počkej zítra, pohrozila Jitce. Vykopla klubko za dveře a odešla. Jitka ráno čekala, čím jí Šereda zase potrestá. Brzo se dočkala. Šereda přivalila do komůrky velký sud. Byl plný peříček všech možných ptáků. Slavíků, číšků, zvonečků, stehlíků, konopek, pěnkavek, ledňáčků, vlaštovek, jiřiček, sojek, modřinek a jiných... Nedostali bychom se dál, kdybychom je měli všechny vyjmenovat. Peří bylo tak pomícháno, že by se v něm nevyznalo ani 10 ptáčníků, jak se v něm měla vyznat Jitka. Všechno to peří pěkně rozstřídíš, nakazovala Šereda. Slavičí zvlášť, sojčí zvlášť, vlaštovčí zvlášť a tak dále. Nebudeš-li do večera s prací hotova? Víš, co tě čeká. Práskla dveřmi a zamkla Jitku na 2x7 zámků. Jitka vzala na dlaň pár pírek a zkoušela je třídit, ale to by byla nesměla ani dýchat. Slabounký dech stačil, aby se pírka rozletěla po komůrce. Spíše by schytil 10 bělásků, než jedno to peříčko. Nakonec Jitka té marné práce nechala a hodně se musela zdržovat, aby se nerozplakala. V tom se peří v sudu začne ve velkých chuchvalcích zvedat a z té chumelenice vyskočí všudy byl. Třikrát se proutkem dotkne pírek a ta se sama k sobě řadí a skládají vlaštovčí k vlaštovčímu, pěnkavčí k pěnkavčímu, sojčí k sojčímu a tak dál a tak dál. Než se Jitka vzmohatovala, peříčka ležela vedle sebe pěkně srovnána podle druhů. Byl bys mezi nimi mohl tančit, ani chmíříčko by se na nich bylo nepohnulo. Všudy byl, jak se objevil, tak zmizel. Šeredu večer div mrtvice neranila. Jen Jitce zahrozila a odešla. Na úsvitě, sluníčko se teprve červeným obloučkem nad lesy ukázalo, vpadla do komůrky Šereda a podávala Jitce malou skříňku. Skříňku ti tu nechám, řekla. A večer si pro ní přijdu. Kdyby si ji otevřela, poznala bych to. A stálo by tě to život. Ušklíbla se a odešla. Komůrku zamkla na 3x7 zámků. Jistě se zbláznila, myslela si Jitka. Jakou práci mi to dává? To je přece lehké sedět celý den u skříňky. Ale tak lehké to nebylo. Zvědavost se zase přihlásila a Jitce našeptávala, otevři tu skříňku,
Otevři. Otevřeš ji a zase zavřeš. Jitka se dlouho držela. Ale nakonec přece podlehla zvědavosti a zvedla víčko. Ze skřínky vyskákalo hejno lidiček, největších než malíček, tanečnice, muzikanti s flétnami a houslemi, kuchaříčkové s miskami a pánvičkami. Muzikanti spustili, zazněla muzika tak tenoučká, jako by moucha bzučela. Tanečníci popadli tanečnice a dali se do tance a kuchaříčkové jim začali strojit hostinu. Jitka od nich nemohla oči odtrhnout. Takové roztomilé divadlo nikdy v životě neviděla. Na šeredu a na své trápení docela zapomněla. Už se smrákalo, ale ti malincí lidé bavili Jitku dál. Muzikanty neunavilo bez přestání hrát, tanečníky tancovat a kuchaříčky si. To Jitka slyší, jak šereda za dveřmi sípá a zámky odmyká. Už jednou 7 zámků odemkla, když Jitka začala ty maličké lidičky chytat, aby je dala naspátek do skřínky. Ale spíše by schytil 10 ještěrek než jednoho toho človíčka. Klouzeli Jitce mezi prsty, dál hráli, dál tančili, dál hostinu strojili. Šereda už 2x 7 zámků odemkla, odmyká předposlední a v tom, jako by z nebe spadl, stojí tu všudy byl. Bere Jitce skřínku z ruky, 3x paní proutkem zaklepá a než bys okem zamžikal, všechna ta maličká neposedná chasa do ní naskákala. Šereda odmyká poslední zámek a vchází do dveří. Všudy byl již lehne proutkem. Šereda se zmenšuje a zmenšuje, až není větší než malíček. Všudy byl pootevřel skříňku, maličká šereda hup, skočí do skříňky a víko se za ní zavře. Můj úkol je u konce, praví všude byl. Už se víckrát neuvidíme. Buď hodná a dobře se ti povede, ale nenech se svádět z vyjedavostí. Jitka mu chtěla poděkovat, ale Bůh ví, kde už ten hezký mládenec byl. Vyšla ven z komůrky a slyší velký hluk. Rozčilení dvořané pobíhají sem tam a král jako šílený hlavou o zeď buší. Zrovna se vrátil ze sklepů, byl se tam potěšit s milovanými sudy. A když byl zrovna v nejlepší náladě, sudy se najednou rozpadly na prach a vysypalo se z nich samé kamení. Trvalo to dlouho, než se lakomý král z té rány vzpamatoval a než se Jitce přestalo stýskat povšudy Bilovi. Král se umoudřil, lovil jen jednou za týden a poklady přestala schánět. Jitka se šťastně vdala za sousedního knížete. Dostala k svatbě hojně darů. Mezi nimi také skříňku. Hned ji poznala. Jistě mi ji poslal všudy, byl, řekla si, aby mě vyzkoušel. Umíňovala si, že skříňku neotevře, kdyby 100 let živa byla. A opravdu ji nikdy neotevřela. Měla strach, že by s maličkými muzikanty, tanečníky a kuchaříčky vyskočila ze skřínky také šereda. Kdo ví, zdali by pak všude byl Jitce pomohl. Třeba by si řekl, už se vdala, má muže, ať jí pomůže on sám.